argumentu, který rozlišuje v knize Levitikus takové výroky, které se vztahují jakoby k kultu a jeho pravidlům a s těmi počítá, že vlastně neplatí přímo, a odlišuje od toho příkazy, které jsou jakoby etické a ty jsou nadčasové. Tam by bylo potřeba vést diskuzi, nebo rád bych vedl diskuzi, která toto víc ujasní. Zdá se mi, že ten argument nemůže platit jakoby arbitrárně. Nemůžeme říct, že všechny kultické prostě neplatí, zatímco všechny etické platí. O tomto rozdělení nakonec vlastně rozhoduje člověk, vykladač. Prostě mohl bych připustit takové rozdělení, ale to konkrétní přiřazování, že toto patří ke kultu, toto patří, že si myslím, že není tak jednoduché, protože ten starověký člověk měl ty věci propojené. Kult, etika, to všechno jako tvoří jeden celek. I židovská tradice některé ty kultické transformuje a vlastně etizuje a považuje je nadále za platné, ale jiným způsobem. Jiným způsobem třeba, když není možné přinášet oběti v chrámu, tak se ty příkazy transformují do pokynů k určitému zbožnému jednání a projevu zbožnosti, které už není vysloveně rituální, ale mohli bychom je zařadit právě do oblasti chování, do etiky. Ale zásadně se mi nezdá, tady ta pasáž Levitiku 17 je součástí skutečně sbírky, dílčí sbírky výroků, které říkáme zákon svatosti. A to jsou skutečně, je to zarámováno, je to sestaveno jakožto předpisy pro kult. Nás může přitom trošku mást, že jsou tam vlastně také jednotlivé projevy jednání, které my považujeme za prostě oblast etiky. Například právě ty sexuální nebo jakoby jednotlivé jakoby odsudky nebo zákazy určitých sexuálních praktik. Například incestu nebo toho ležení muže s druhým mužem, takzvaným tím ležením ženským. Já myslím, že je důležité, že to je tady zařazeno do kultické sbírky, je to tak prostě míněno. I z té formulace vyplývá ta nečistota, ta ohavnost, ta hebrejsky toeva, je termín, který se skutečně používá pro jaksi odsudek cizího kultu, nečistého. Toho, čemu my říkáme, jakoby to je něco pohanského ve smyslu, že tedy pohanské, křesťanské. Něco, člověk, když by se na tom účastnil, tak vlastně ztratí identitu křesťanského jednání, protože to je něco veskrze zkaženého pohanského. Ten termín nečistota se v podstatě užívá jako taková náboženská nadávka v Bibli. Když je něco nečistota a ohavnost, tak prostě to nikdo nemůže dobrovolně činit. Ten kontext v tomto je výrazně kultický. Vyzobnout z toho jednotlivé jakoby ustanovení a říct, nebo některá ustanovení říct, tak tohle to jsou etická, protože my je chápeme eticky a ta teda budou platit, zatímco ty kultické dobře, tak ty nějak oželíme. To se mi zdá, že je trošku svévolný přístup k biblickým látkám, který jakoby nerespektuje jejich vlastní povahu a jejich vlastní intenci. Ta kniha svatosti v zásadě je kniha, která reguluje důležitá pravidla pro izraelský kult a určité jednání označuje, která z tohoto kultu vylučují. To neznamená, že tato jednání jsou prostě obecně tabuizována nebo obecným zákazem. Některá z nich ano, máme je potom i v jiných částech zákona, máme je třeba v desateru a v knize Smlouvy, která za desaterem následuje, ale jiná ne. Asi bych to nedokázal tomu člověku vymluvit, si myslím, jo? Protože tady si myslím, že v této oblasti hodně platí to, že opravdu si stojíme na těch svých pozicích a máme pocit, že bráníme vlastně tím pádem veškerou pravdu písma.
Já bych pochopitelně mohl argumentovat třeba tím, že co je smyslem písma, že to je přikázání lásky, že to přikázání lásky k bližnímu stojí a lásky k Bohu stojí nad všemi těmi konkrétními, že jako to jsou konkretizace toho hlavního přikázání a že ta klíčová otázka je, máme-li lásku k Bohu a k bližním, a teprve potom můžeme řešit další věci, než abychom začínali, já nevím, třeba postihovat nějaké lidi za jejich jednání v té či oné oblasti. Myslím si, že to je jako hrozně důležitý argument, který cítím i z Evangelia, že v tom obrovském množství těch předpisů vlastně jsou dvě, která Kristus považuje za nejdůležitější, a to je tedy ono známé dvojpřikázání lásky k Bohu a k bližnímu. Že?